Chtěli bych vám ukázat, jakým způsobem můžete použít čistící filtr, takže teďka natočíme krátký návod. Čistící filtr si můžete zakoupit u nás na e-shopu, vypadá to takto, je to přímo pro tento typ ionizátoru SM230, takže až ho obdržíte, tak si ho vyndáte z krabičky, filtr bude v obalu, my to tady už máme rozdělané, že do filtru už jsme použili a filtr bude ze spoda zalepený takovou samolepkou, kterou musíte nejprve odstranit. Tento filtr se dává místo filtru číslo 2, takže nejprve sundáme kryt z filtry a umístíme ten filtr na pozici číslo 2, takže nejprve vyndáme filtr číslo 2. Připravte si vedle nějakou nádobu nebo dejte to zrovna do drezu, protože bude vytékat z toho trochu vody, jelikož je to naplněné. A na pozici číslo 2 zase otočením vložíme ten čistící filtr. Tak to samotné čištění bude trvat asi zhruba 15 minut. Je to na vás, jak dlouho, ale čím déle, tím lépe. Výrobce doporučuje právě 10 až 15 minut nechat protékat, hlavně tím systémem té kyselé vody. Takže můžeme to zapnout. Tak, jakmile to zapnete, tak ono hnedka voda nepoteče. Je to z toho důvodu, že ten filtr se nejprve musí naplnit. A až se naplní vodou, tak vlastně začne teprve vytékat voda. Tady to čištění byste měli jednou za čas určitě provést. Je to kvůli tomu, že se můžou usazovat v těch trubičkách nějaký vodní kámen. A to pro čištění je potom dobré pro ten ionizátor a prodloužení jeho životnosti. Když to čistíme, tak tady vidíme vlastně průtok té vody a čím menší ten průtok je, tím je to lepší, protože tím vlastně to čištění proběhne jakoby kvalitněji. Tak, aby jsme to čištění provedli dobře, tak nám doporučil výrobce provádět to právě přes tu kyselou vodu. I když na tom návodu najdete trošku jiný popis, tak opravdu na doporučení výrobce je používat kyselou a superkyselou vodu, protože potom to čištění je dokonalejší. Nechme tedy protékat tu vodu takhle minimálně těch 5 minut a po 5 minutách to můžeme přepnout na tu super kyselou. My pro urychlení právě toho videa to ukážeme zrovna, nebudeme čekat 5 minut. Takže potom přepnete na tu super kyselou, tam vždycky probíhá nejprve to čištění. To čištění nechte normálně dojet. A potom zase přepnout na tu kyselou vodu, pokud už to tam nebudete mi nastavené. Teďka tam je super alkalická, tady napsané, takže my to přepneme na super kyselou. Tak můžeme přepnout, aby tam bylo to strong acidic. Tak a teďka zase necháme prostě protékat minimálně těch 5 minut, aby tam došlo vlastně k tomu čištění. No a potom zase to přepneme zpátky na tu kyselou vodu. Tak. A zase můžeme, teďka už to můžeme třeba nechat 2,5 minuty, nebo když tomu chcete věnovat třeba 20 minut, tak klidně můžeme nechat dalších 5 minut. A po 5 minutách to zase přepneme na tu super kyselou ještě. Jo, nebo po 2,5 minutách by vám to vyšlo těch 15 minut. A takhle vlastně provedeme to čištění. A až to všechno projedete a bude to opravdu těch 20 minut nebo 15 minut, tak se ionizátor vypne. Ještě počkáme, až se to pročistí. A po vypnutí vrátíme ten původní filtr. Tady ten filtr na čištění je jednorázový, takže ho můžete použít jenom jednou, pak ho vlastně vyhodíte a pokud budete chtít provést další čištění, tak je potřeba zakoupit zase nový. No, takže vlastně až to splníme ten požadovaný počet, nebo tu dobu prostě požadovanou, tak můžeme ionizátor vypnout. Tak a teďka vlastně zase odstraníme ten čistící filtr z jednotky. Zase pozor, bude z toho vytékat trochu vody, takže zase někde mít poblíž nějakou nádobu nebo dřez. Jsme to tam mohli zrovna dát.
Tak a vrátíme tam ten původní filtr číslo 2. Zase tím otočením, aby to tam pěkně sedělo. Tak a můžeme jednotku zavřít. Tak a teďka je potřeba ještě zase spustit ten ionizátor, protože by tam mohla zůstat nějaká ta zbytková kyselina citronová, která je v tom čistícím filtru a voda by se vám mohla zdát kyselá. Takže jo, správně umístit ten kryt. Super. Tak a teď to pustíme normálně. Zase můžeme buď v režimu kyselé vody nebo alkalické, to už je v celku jedno. Teď jde hlavně o to, aby se vypláchla z těch hadiček případná kyselina citronová. Takže to nechte zase nějakých 2-3 minutky projet a poté už můžete ionizátor používat zase v běžném režimu.